You'll see it. Bože, to je krása. Jako by Praha mluvila. Na mou duši bál jsem se jí. Ale teď, co jsem ji poznal, bude se mi po ní stýskat. A bývala ještě hezčí. Když jsem přišel poprvé za mlada z venkova do Prahy, stávala tam, jak je muzeum, Konská brána. I šakulinty, tak vy jste taky z venkova. Jsme všichni ze selského pytle. Tuhle pan Rada s odpuštěním také. Proč s odpuštěním? Protože jsem se nenarodil v Praze? Vždyť tatici nás všech pocházejí z chudého českého gruntu. Přišli sem za prací nebo za vzděláním. Praha. Matka českých měst. Vážení diváci, přeji vám dobrý večer a vítám vás u sledování Historie CS. Naším dnešním tématem bude vznik Prahy v té podobě, v jaké její historické centrum známe dnes. Ke spojení pražských měst totiž došlo až v únoru roku 1784, tedy teprve před 230 lety. O Praze na přelomu dvou epoch budu mluvit s mými dnešními hosty, historičkou Ivanou Ebelovou. Dobrý večer. A historiky Václavem Ledvinkou. Dobrý večer. A Eduardem Maurem. Dobrý večer. Proč vlastně ke spojení čtyř pražských měst došlo až v onom únoru roku 1784? No tak spojení pražských měst má řadu pokusů neúspěšných před tím datem, o kterém jste hovořila, a příčiny byly vnější i vnitřní. Dá se říci, že zakladatel nového města pražského Karel IV. Měl v úmyslu pravděpodobně vytvořit jednotné město. A dokonce v letech 1367 až 1377 Prahu na 10 let spojil, ale rivalita mezi oběma městskými obcemi byla tak velká, že se vlastně ta jednota opět rozpadla. Stejně tomu bylo při dalším spojení, což bylo v husitské době v letech 1420 až 1424. A úspěšně se pražská města spojila, až když musela čelit konkurenčním pokusům české šlechty o likvidaci městských práv a monopolů v letech 1518 až 1528, a to zase ta jednota pražských měst byla zrušena politicky z důvodů mocensko-politických panovníkem Ferdinandem I., kterému zřejmě připadala spojená pražská města jako příliš silný politický a vojenský činitel. Takže vlastně všechny pokusy o spojení pražských měst vždycky skončily nejpozději po 10 letech a úspěšné bylo až to spojení, které bylo podniknuto, řekl bych, zvnějšku. To žluté, to je staré město, v němž je jakoby černá enkláva vyznačeno židovské město, které vlastně zůstalo stranou spojení. Zůstalo vlastně jakoby samostatná správní jednotka v rámci starého města. Toto růžové, to je nové město, tady mezi nimi už vidíte ten zasypaný příkop a jsou tady vlastně i vyznačeny ty aleje, staré aleje a nové aleje. Tady stranou zůstalo a nebylo začleněno do hlavního města Prahy barokní pevnost Vyšehrad, citadela, ta samozřejmě z vojenských důvodů zůstávala prostě pod státní vojenskou správou. A na druhém břehu tady máme malou stranu, tady ta růžová oblast a tady ta dozelená oblast, to jsou Hradčany. Potom bylo poslední pražské město, které vlastně krátce předtím bylo povýšeno na město, vlastně 30 let předtím, a pak bylo začleněno do jednoho hlavního města Prahy. Nutno říci, že vlastně tím spojením, které provedl Josef II., vlastně teprve vzniklo jedno město, hlavní město Praha, protože předtím tady bylo souměstí, konurbium čtyř samostatných měst, ale zcela samostatných měst, která se někdy v dějinách spojovala nebo oddělovala, ale důležité je, že
tady pro to území, kterému se vlastně zvykově říkalo Praha, vlastně Prahou nebylo. Byla to 4 samostatná města. Staré město pražské, Nové město pražské, Malá Strana a Hradčany. Proč k němu vlastně došlo? Josef II. Neměl ten problém jako Ferdinand I., že by se bál příliš silné velké jednotné Prahy, nebo naopak si myslel, že se to vyplatí, když se to spojí dohromady? No tak Josef II. Měl řadu důvodů racionálních, protože spojení pražských měst bylo součástí celého procesu osvícenských a osvícensko-absolutistických reform a města v té době už zdaleka nebyla významným politickým činitelem ani nebezpečím a naopak rozdělení pražských měst bylo vlastně anachronismem, překážkou normálního života města, protože Praha vlastně nejpozději od 30leté války už byla jediným celkem pevností obklopenou mohutnými hradbami a uvnitř tohoto organismu existovalo několik městských obcí, což jenom komplikovalo život a racionálně uvažujícím osvícencům připadala vlastně ta středověká struktura jako naprostý přežitek a tak, jako se snažili reformovat postupně všechny oblasti politického, vojenského, veřejného a hospodářského života, tak se pokusili reformovat i městskou správu. Celému tomu procesu se odborně říká reforma magistrátů a součástí té reformy magistrátů, čili systému městské správy, bylo i spojení pražských měst. Jak vlastně vypadala Praha počátku 80. let 18. století ve srovnání třeba s jinými evropskými městy? No ve srovnání s jinými evropskými městy, tak bylo to přece jenom přesto, že to bylo poměrně veliké na české poměry město, tak ve srovnání s jinými to bylo relativně menší město. Že? To znamená, že ho těžko můžeme srovnávat s takovými městy jako Londýn nebo Paříž, že to byla města se 100 000 obyvatel. Třeba Londýn v té době už se blížil 1 000 000 obyvatel a Praha měla asi 77 000 obyvatel, takže to jako lze dost obtížně srovnávat. I na druhé straně také chybělo to, co třeba už bylo v anglických městech, jako byl Manchester, že jo, a jiná, to znamená průmyslové čtvrti, že jo, průmyslové čtvrti s rozvinutým průmyslem textilním a potom na to navazujícím později strojírenským. To se samozřejmě vzniká v Praze rovněž, ale s určitým časovým posunem. Jo. Takže to byly takové jako asi na první pohled viditelné rozdíly, ale samozřejmě byly tady i rozdíly další, že byly tady rozdíly dost veliké. Praha byla stále obklopena prstencem hradeb. Jo. Zatímco třeba v takové Francii, kde už v druhé polovině 17. století města ve vnitrozemí hradby likvidovala a místo toho postavili věnec pevností na hranicích právě v té podobě, jakou měla Praha s těmi cihlovými barokními opevněními a v Paříži už se začaly stavět bulváry, že jo, místo toho opevnění. Takže jaksi takové to, přesto, že to bylo veliké město, tak jaksi přece jenom budilo trošku dojem maloměsta. Když se podíváme na plány Prahy, tak cirka z poloviny 18. století nebo z 80. let 18. století, tak vlastně vidíme, že Praha je jediným městským celkem v širokém okolí. Tady vlastně ta Praha i tak trochu vypadá jako to srdce Čech, nebo jak se vždycky říkalo, ale vlastně ten tvar to tak lehce připomíná a jsou tady v okolí velmi dobře vidět vlastně jenom zárodky vesnic, budou vlastně osad budoucích vesnic nebo budoucích měst, topografie okolí Prahy a vlastně topografie středních Čech vlastně, anebo toho údolí Vltavského velmi ovlivňovala růst Prahy, protože vlastně to údolí bylo velmi úzké a obklopené okolními kopci a ty příbřežní plošiny byly taky velmi, velmi malé, takže vlastně ta Praha zůstávala opravdu sevřená jenom v tom malém kousku v údolí Vltavy a na těch nejbližších výšinách. A tady vlastně vidíme, že kolem Prahy opět není vlastně nic. Tady jsou ty
naznačeny ty osady sousední, sousedící s Prahou, které se teprve vytvářejí. Vždycky tady vlastně vidíte buď to, že tam je kostel nebo nějaká usedlost, vyznačená nějaká zahrada. Jediné, co vlastně tady tvoří jaksi delší souvislý pás, jsou smíchovské zahrady, které to byly vlastně jakoby barokně založené zahrady. Z nich pak vlastně postupně vzniklo předměstí pražské Smíchov, jedno z prvních pražských předměstí. Praha je v té době ještě stále sevřena věncem hradeb. Nakolik jsou pro Prahu důležité blízké vsi, blízké usedlosti ve smyslu nějakého zázemí pro to hlavní město? No tak samozřejmě Praha musela být zásobována a potraviny se produkovaly v bezprostředním okolí města a dovážely se do města, ale předpolí Prahy také bylo místem moderně řečeno určité rekreace, protože okolí Prahy bylo obklopeno zahradami. V těch zahradách se nacházely dobovým termínem lusthausy, letohrádky, rekreační objekty a teprve za pásmem těchto zahrad, což byly původně vinice většinou, ale vinice v 18. století prakticky úplně zanikly. A teprve za pásmem těch zahrad a těch usedlostí byla ta klasická polní zemědělská kultura. Takže vlastně doplňkem toho života společenského ve městě, v městských domech a v městských palácích, byl sezónní život na těch usedlostech předpolí města. Řada těch usedlostí vlastně je i velmi architektonicky hodnotných, cenných, výstavných a dodnes je dochována. Pražské usedlosti jsou poměrně zvláštním příkladem příměstského osídlení. Základním rozdílem mezi běžným domem a usedlostí spočívá v tom, že k usedlosti vždy náležely nějaké hospodářsky obdělávané pozemky, k domu nikoliv. Byly to chmelnice, vinice, pole, louky. V pozdějších letech tyto hospodářsky obdělávané pozemky ubývaly a velmi často v době vzniku samotné usedlosti už zde žádné pole ani nebyla, nicméně nějaká alespoň drobná hospodářská činnost zde přetrvávala neustále. Dejvice byly stejně jako celé pražské okolí osazovány vinicemi a na těchto vinicích vznikalo mnoho viničních lisů a z nich se později vyvinuly usedlosti. V roce 1645 tuto vinici koupil Pavel Beránek, byl to malostranský měšťan, a tuto vinici zvelebil a založil zde jednak viniční lis, postavil zde ovčín a stavení o dvou místnostech. Vnější klasicistní ráz, který má usedlost dnes, dostala na konci století 18. Beránka byla jednou z největších dejvických usedlostí Kromění. To byla třeba usedlost Kotlářka nebo usedlost Hendlův dvůr, které byly jedny z těch větších dejvických. Praha za sebou měla vlastně v té době velmi pestrou minulost. O 200 let dříve byla rezidenčním městem císaře Rudolfa II. V téhle době už to vypadá úplně jinak. Další panovníci z téže dynastie sídlili ve Vídni. Mělo to nějaký dopad třeba i na složení obyvatelstva v tom smyslu, že by šlechta se přesouvala také do Vídně? A nebo byla Praha pro šlechtu jako sídelní město stále atraktivní? Byla do jisté míry stále atraktivní, že ono záleželo, kdo do té Vídně šel, že do té Vídně šli jenom představitelé těch nejvýznamnějších rodů, kteří měli zastoupení v dvorských úřadech, že kteří zastávali nějaké významné funkce u dvora, ale Praha stále byla jaksi významným centrem správy země, byly tady stavovské úřady, byly tady zeměpanské úřady a samozřejmě byl tady zemský sněm, který zasedal často velmi dlouho, takže jaksi i z takových důvodů praktických bylo užitečné se do té Prahy stěhovat a samozřejmě navíc Praha nabízela i určité možnosti společenského života, že přece jenom ve městě, které mělo přes 70 tisíc obyvatel, tyto možnosti byly relativně velmi slušné. Jinak ovšem ta šlechta nebyla nějakou příliš zase početnou složkou pražského obyvatelstva, že z těch asi těch 70 nebo 77 tisíc
obyvatel, které měla Praha na konci 18. století, tak podle těch terziánských konskripcí, tak duchovenstvu asi 1400 obyvatel a ke šlechtě něco přes 6000 obyvatel, že jo? Čili to je 2% tvořilo duchovenstvo, 1% šlechta, že jo? Čili to zase byla jenom skutečně špička v rámci tedy té městské společnosti. Nesmíme zapomenout, že dokud trvalo turecké nebezpečí, tak pořád Praha byla takovým jakýmsi záložním hlavním městem habsburské monarchie. A když se zdálo, že turecké nebezpečí začátkem 18. století definitivně pominulo a že ta Praha začne ztrácet význam, tak zase se ukázalo při boji o nástupnictví na trůně, při válkách o habsburské dědictví rakousko-pruských, že Praha má strategický význam a je klíčová pro ovládání českého království a těch korunních zemí, takže vlastně v Praze neustále si všechny významné šlechtické rody udržovaly své rezidence a byly stavěny a obnovovány. Nakolik se třeba války o rakouské dědictví a v podstatě i potom celá ta série dalších bojů, nakolik přímo poznamenali Prahu, nakolik se podepsali na tváři hlavního města? Za války o dědictví rakouské, tak za války sedmileté Praha byla obléhána, byla ostřelována dělostřelectvem. Dodnes tady máme jaksi ulice na bateriích číslo 1, 2 a tak dále. Že? Takže ty škody byly relativně dost veliké, že? Řada budov byla zničena, ale přece jenom to nebylo totální zničení, jako třeba požár Moskvy za napoleonských válek. Že? Se nedá srovnávat. A ty ztráty na obyvatelstvu byly jako hned několikerého druhu, že samozřejmě jednak to byly přímé ztráty za těch obléhání, ale to nebylo tak jaksi výrazné, ale vždycky tedy třeba za těch obléhání do města se stáhla armáda. A ta samozřejmě sebou přináší epidemie. Takže jednak ve městě třeba umírali v 1757 vojáci zranění v bitvě u Štěrbohol, že a zároveň se rozšířily určité choroby. A to nejenom tedy v době, kdy ta města byla obléhána, ale samozřejmě i za těch velkých pohybů armády, potom za válek s Francií, z revoluční Francií, za napoleonských válek třeba v 90. letech a potom ještě později na začátku století, kdy Čechy prostě byly přeplněny vojskem, že musíme uvědomit, že zejména na konci napoleonských válek ruská armáda celá byla v Čechách umístěna, rakouská armáda byla umístěna v Čechách a to bylo samozřejmě, to sebou přinášelo strašlivé nebezpečí epidemii. Když jsme u těch pohrom, tak mě napadá ještě jedna v roce 1784 povodeň, něco o ní víme. Ano, byla to jedna z největších povodní, byla jenom, myslím, o malinko menší než povodeň z roku 2002 a opravdu pro město znamenala pohromu, která postihla velkou část Malé Strany, velkou část Starého města. Málo informací máme o tom, jak to vypadalo v Podskalí a na Novém městě, ale staroměstské náměstí bylo zaplaveno, byla vlastně poškozena celá oblast, která byla v předměstí Nového města, to znamená celý Karlín. Vltava dokonce změnila podobu svého toku, takže původně třeba Invalidovna byla na břehu Vltavy a od té povodně 1784 je Vltavské koryto tam, kde je dnes a i ten oblouk Holešovicko-Libeňský je vlastně od této povodně jiný. Byla to, dá se říct, asi třetí největší povodeň v historii Prahy. Když se mluví o kolapsech, tak bývá zvykem mluvit také o regeneraci. Jak to bylo s regenerací Prahy po tom válečném 18. století? Dá se říci, že se z toho nějak rychle vzpamatovala? Nebo... Tak ona se vzpamatovávala, že samozřejmě ne ani tak přirozeným přírůstkem, že protože ten přirozený přírůstek byl po celou druhou polovinu 18. století byl vlastně negativní, že byl to úbytek přirozenou měnou, bylo víc teda zemřelých než narozených s výjimkou jednoho desetiletí, ale
do Prahy se neustále stěhovalo obyvatelstvo, že jo? Ta migrace do Prahy byla jako velmi výrazná, že jo? My bohužel nemůžeme vždycky měřit v plném rozsahu, protože jak si toho málo víme o migraci těch nejnižších vrstev, že jo, služek a podobně, které přicházely z venkova a všelijací nádeníci a podobně. Ty jsou jaksi evidováni, ten jejich pohyb je evidován poměrně hůře, než samozřejmě přijímání měšťanů do měšťanského stavu, že jo, tam to víme zcela bezpečně. V té druhé polovině 18. století se vlastně každoročně přijímalo asi 90 měšťanů, že jo, takže to byl poměrně veliký příliv z velké části, teda zejména střední teda Evropy. Langweilův model Prahy tady v Muzeu hlavního města Prahy je pravděpodobně takovým korunním svědkem podoby Prahy v první polovině nebo možná první čtvrtině spíš 19. století. On totiž zobrazuje Prahu, jaká byla ještě barokní, protože v době, kdy Antonín Langweil model vytvářel, to byla 20. 30. léta, ještě nebylo mnoho klasicistních přestaveb. A na tom modelu máme 3 ze 4 pražských měst, tedy Staré město, Malou Stranu a Hradčany. Bohužel nemáme 4. pražské město, tedy Nové město pražské, což je, já osobně si myslím, veliká škoda, protože to se změnilo téměř 90%. Z něho zůstal do dneška téměř jenom půdorys a ty významné kostely. Ale bohužel Antonín Langweil neměl tolik času v životě, aby ten model dokončil. Na tom modelu máme přes 2000 budov. A když jsme si dělali statistiku, kolik z nich je dochováno v této podobě, tak to je možná méně než polovina. Protože na tom pravém břehu Vltavy, čili Staré město a Židovské město, tam se toho změnilo velice mnoho. Židovské město to mělo asi 270 domů a to zmizelo kromě 6 synagog úplně celé. A co se týče Starého města, tak tam sice dneska známe Staroměstské náměstí, poznáme ho tady na modelu, ale mnohé uličky kolem bychom nepoznali a zabloudili bychom tam, protože se odehrála pražská asanace, velká stavební akce pražského magistrátu, ale kromě toho na Starém městě podnikalo mnoho stavebních podnikatelů, takže buď se mnohé ty domy úplně zbouraly a postavily se nové činžovní, módní domy, zejména v druhé polovině 19. století nebo začátkem 20. a nebo byly radikálně přestavěny. Co se týče Malé Strany a Hradčan, tak tam těch změn proti dnešku je samozřejmě mnohem méně, zejména třeba na jihu Malé Strany v místech, kde Langweilův model zobrazuje ještě hradby a újezdskou bránu, tak tam vznikly také celé bloky nových domů. A samozřejmě na první pohled vidíte, že se změnilo něco na Hradčanech, čili panorama Hradčan, vlastně taková ta ikona Prahy, kterou tady můžeme vidět v podobě, jakou ji Pražané znali 500 let, možná déle, kdy vlastně nad Pražským hradem nejsou ty dvě známé věže chrámu svatého Víta z 19. a 20. století. Zatím jsme opomenuli jednu významnou součást pražského obyvatelstva, sice židovskou minoritu. Její osudy v 18. století a i potom za spojení pražských měst v době Josefa II. Byly docela pestré a zajímavé. Můžete to přiblížit? Pokud jde o to postavení židovského obyvatelstva, tak se musíme podívat přece jenom do počátku 18. století, konkrétně do 20. let, které vlastně je označováno jako obdobím úředního antisemitismu už vlastně od minulého století díky Jaroslavu Prokešovi. V té době právě začínají mnohé státní zásahy vůči židovskému obyvatelstvu, ať už je to jenom vydání familianského zákona nebo translokačního reskriptu první 1726, druhý 1727. Můžeme přiblížit, co byl familianský zákon? Familianský zákon striktně stanovil, kolik rodin může žít na území českých zemí, Čechy, Morava, Slezsko. Exaktně daný počet.
pro Čechy to bylo necelých 8,5 tisíce, pro Moravu 5100 a něco málo. Ten posun potom se mění právě za Josefa II. Roku 1787, kdy ten celkový počet rodin je navýšen, a to pro Čechy na 8600, pokud se týká Moravy na 5400, ale ty Čechy jsou včetně Prahy. Pro Prahu tam byl ten počet stanoven na 1500 rodin. Dále jsem se zmínila o tom translokačním reskriptu. To je zase, že byly přesně vymezená místa, kde mohli Židé pobývat, vzdálenosti od kostelu, dokonce kam mohla směřovat okna z jejich obydlí a podobně. Ta změna zase nastává právě i za Josefa, kde se i tady ta situace trošku uvolňuje. A další, co myslím, že bylo pro židovské obyvatelstvo velmi zásadní, tak byla zrušena i taková do značné míry dehonestující opatření jako označení na první pohled stanovení, že se jedná tedy o příslušníka židovské minority, různé ty žluté pruhy, kolečka, krejzlíky u dám skládané a podobně. Takže ten posun rozhodně je tímto směrem. Oni byli vlastně z Prahy vypovězeni za Marie Terezie, pak se směli vrátit. Za Marie Terezie 1744, respektive roce 1745, ono to vypovězení se mělo vztahovat vůbec na veškeré židovské obyvatelstvo v českých zemích, ale nakonec po intervencích z zahraničí se židovské obyvatelstvo do Prahy zpátky vrátilo v roce 1748. Oni se většinou pohybovali nedaleko Prahy, protože těch vypovězení byla i v předcházejících obdobích celá řada, takže můžeme říct, byli na něco takového poměrně zvyklí, takže vyčkávali, až se situace uklidní a mohli se vrátit zpátky do svých domovů. Ale nevrátila se v té době veškerá židovská populace, protože zase bylo přesně stanoveno, kolik rodin, kdy, jak, v jakých etapách se může postupně navrátit, a řada právě i z těch významnějších rodin, bohatších rodin, tak ta nasměřovala své kroky do zahraničí a do Prahy už se nevrátili mnohé z nich. Nicméně musíme podotknout, že takové útočiště těch Židů vypovězených z města byla Libeň, ano. Vlastně nedaleko před pražskými branami, kde oni právě, jak bylo řečeno, vyčkávali, až se zase podaří změnit ta drakonická nařízení a aspoň někteří se zase budou moci vrátit. Nicméně Libeň byla vesnicí mimo pražské hradby v té době, k jejímu připojení k hlavnímu městu ještě musela uplynout hodně dlouhá doba. Nicméně byla majetkem pražských měst, feudální držbou města Prahy. Košíře bývaly původně samostatnou vsí. Prvně jsou v pramenech doloženy k roku 1185, později až v roce tedy 1896 byly povýšeny na město a součástí Prahy se staly v roce 1922. Košíře byly od původních pražských měst vzdáleny tak zhruba ten 1,5 až 2 kilometry. Nyní se nacházíme před usedlostí zvanou Turbová, a jako většina pražských usedlostí, také usedlost Turbová vznikla a byla postavena na původní středověké vinici. Tuto vinici koupil roku 1756 František Xaver Turba, rada královské komory. Vinici zvelebil a postavil zde barokní usedlost, která sloužila v podstatě jako letohrádek. Od roku 1939 v této vile bydlel a tvořil známý umělec Jiří Trnka a také v této zahradě se odehrává jeho známá knížka se stejným názvem Zahrada. Vila je od roku 1964 chráněná památkově, bohužel i přesto se nachází ve velice špatném stavu a v současné době chátrá. Když bychom vzali stav, dejme tomu, v 18. století, kolik bylo usedlostí a kolik jich je dnes, můžeme říci, že zhruba polovina usedlostí zanikla a z té poloviny, co nám zbyla, jich ještě skutečně velké množství je ve velice nedobrém stavu.
Mluvíme o Praze na přelomu dvou epoch raného novověku a novověkých dějin nastupující moderní éry. Tvář Prahy v téhle době poznamenaly ještě jiné josefínské reformy, než jenom spojení pražských měst dohromady, konkrétně reformy v oblasti církevní. Zabírání klášterů pro jiné účely, vypovídání řeholních řádů. Nakolik se tohle promítlo do tváře Prahy 80. let? No, tak to se samozřejmě promítlo velmi výrazně, na rozdíl od venkova, kde třeba byly zřizovány nové fary, tak naopak v Praze byla spousta kostelů zrušena, ne teda ty, které byly zapojeny do farní správy, ale další, které se jevily jako zbytečné, nejenom teda klášterní chrámy, ale i některé kaple, třeba kaple betlémská mimo jiné. A byly přestavěny na obytné budovy, na nějaké dílny a nebo zbořeny, takže to samozřejmě byly poměrně značné škody, nejenom jak z toho hlediska uměleckého, ale i z hlediska historického, jak kaple na Karlově náměstí, Božího těla na Karlově náměstí, kde byly za Karla vystavovány svátosti říšské a kde potom také jaksi byla uchovávána kompaktáta, že to všechno byly jako velmi těžké ztráty na tom obraze Prahy. Celkem bylo zrušeno přes 30 kostelů a kaplí v Praze, což je obrovský počet. Bylo zrušeno 17 mužských klášterů a 6 ženských, to znamená prakticky 2/3 těchto institucí, takže to byl velmi dalekosáhlý zásah nejen do toho kulturního a náboženského života, ale i do té architektury a takového toho života města, protože ty areály najednou změnily účel a byly využívány opravdu pro nejrůznější účely. Všem z části také pro potřeby těch reformních opatření josefinských. Ale také samozřejmě tím i řadě řemeslníků ubyly jejich obchody. To znamená, že řezbáři a taková štukatéři a podobně, kteří a i představitelé běžnějších řemesel, že, kteří zásobovali ty kláštery svými výrobky, i najednou vlastně přišli o takové tradiční odbytiště a samozřejmě, že to cítili jako určité ekonomické ohrožení. Ke spojení pražských měst došlo v roce 1784, to znamená 3 roky poté, co byl vydán toleranční patent. Jak se ten toleranční patent promítl do života Prahy, Pražanů? Docházelo k nějakým masovým třeba přestupům na ta povolená vyznání nebo ne? Ne. Já bych řekl, že v Praze byl velmi zanedbatelný počet nekatolíků a když se dělal první takový průzkum přes faráře katolické, tak bylo v Praze spočítáno, že se k nekatolickým povoleným nekatolickým církvím přihlásilo pouze 106 rodin. To znamená, kdybychom to znásobili 5 nějakým nebo 6 průměrným počtem, tak necelých 1000 lidí v té 70-80 tisícové Praze. A dá se říct, že teprve rok po vydání tolerančního patentu se konaly první nekatolické bohoslužby, a to ještě v hlubokém soukromí v Morzínském paláci na Malé Straně. A první luteránský sbor v Praze vznikl teprve 1784 v roce sloučení pražských měst. Tím se vlastně dostáváme k intelektuálnímu a kulturnímu životu v tehdejší Praze a pro ten vždycky měla klíčovou roli Pražská univerzita. V jakém byla stavu v téhle době Pražská univerzita? Univerzita byla ve znamení toho, že byla univerzitou jezuitskou a vlastně zrušením jezuitského řádu v roce 1775 se odstla v jakémsi váku a josefinské reformní úsilí vlastně to využilo a univerzita začala být reformována do té podoby, řekněme, moderní vysoké školy podle představy těch osvícenců.
Ale přece jenom jako ta cesta k tomu reformování byla taková velmi pozvolná, pomalá, protože když si porovnáme Pražskou Karlovou univerzitu, Pražskou univerzitu s těmi zahraničními školami, tak ty byly i otevřené přece jenom i přílivu studentů daleko víc ze zahraničí, zatímco ta Pražská univerzita nikoli. Přece jenom, jestli něco můžeme nazvat jako provinční v této době, tak si myslím, že je to právě ta Pražská univerzita. I co se studentů, i co se vyučujících týká, ta změna je skutečně pozvolná a nastává hlavně potom postupně až v 19. století v souvislosti právě i s přílivem vynikajících některých profesorů, vědců. A i nakonec to souvisí do určité míry i s tím otevřením tomu židovskému obyvatelstvu, židovské minoritě. Mm-hmm. Protože ty změny potom jsou tímto směrem velmi výrazné, zejména v tom století 19. Ono, já bych zase nepodceňoval ty změny, k ním došlo v josefínské době, protože josefínská reforma mimo jiné teda otevřela univerzitu posluchačům všech vyznání, včetně židů, že, což bylo jaksi rozhodně velmi významné. Za druhé, třeba na filozofické fakultě zavedla nové předměty, včetně dějepisu, že, katedry dějepisu nebo pomocných věd historických, které do té doby vůbec té výuce nebyly zastoupeny a určitým způsobem si rozšiřoval ten obzor těch absolventů filozofické fakulty. Byli povoláni někteří profesoři ze zahraničí, že, dokonce i evangelík, že, právě na tu stolici krásných věd. Takže bych to nepodceňoval. Samozřejmě byla tam ještě jedna velmi významná změna a to bylo zavedení němčiny jako vyučovacího jazyka, že, která nahradila latinu, i když už předtím někteří profesoři přešli na němčinu už dříve, třeba Seibt zejména, to byl první, ale jaksi úředně to bylo zavedeno až za Josefa II. Z důvodů praktických, ale jaksi nahrazení mrtvého jazyka živým jazykem, ale samozřejmě, že to mělo jaksi velmi závažné důsledky při formování inteligence, protože vlastně to nejvyšší vzdělání bylo poskytováno v němčině. Což odpovídalo celkovému trendu, protože němčina byla nařízením dvorským zavedena i v městské správě, protože pražská města z důvodu určitého patriotismu zemského vedla své městské knihy česky až vlastně do začátku 80. let 18. století, i když většina těch měšťanských intelektuálů mluvila už německy díky tomu vzdělání. Hlavní město Praha vlastně vzniklo na základě dvorských dekretů Josefa II. Ten úplně první dekret byl z 10. června 1783, kde vlastně bylo řečeno, že Praha bude spojena a že vznikne jeden regulovaný magistrát. A podstatou toho magistrátu bylo to, že nejenže spravoval město, jako vykonával městskou správu, ale vykonával soudní správu. A to je právě důležité, že vlastně všichni obyvatelé měli možnost vlastně nyní řešit své soudní anebo i kriminální záležitosti vlastně u jednoho úřadu, který byl řízen odborníky. A to je také ta důležitá věc této reformy Josefa II., že vlastně městskou správu řídili odborníci, zkoušení byrokraté. Zkoušení to znamená, že museli vlastně složit kvalifikační zkoušku, museli mít nejen tedy vzdělání, praxi, ale museli také složit vlastně zkoušku, jestli jsou vlastně kvalifikováni pro to, aby mohli teda tu funkci těch radních nebo i těch primátorů, starostů vykonávat. Bylo taky v těch dekretech bylo vlastně stanoveno, že sídlem toho nového úřadu městského, toho magistrátu, bude staroměstská radnice a ty ostatní radnice spojených měst, to znamená radnice Nového Města, Malé Strany a Hradčan, byly zrušeny, vlastně přestali sloužit svému účelu a změnili svoji náplň vlastně. Takže třeba z novoměstské radnice se stalo sídlo soudu a věznice. Malostranská radnice ještě částečně sloužila vlastně pro účely městské správy. Byly tam deponovány spisy, byly tam některé úřady.
Bylo tam taky třeba městský pivovar, tam fungoval a Hradčanská radnice, ta byla prodána, vlastně z tý se stal obytný dům. Volba burgmistra nebo starosty, jeho náměstků a městských radních se konala na staroměstské radnici 30. dubna 1784. Byla to velká sláva, která začala nejdřív slavnostní mší v Týnském chrámu. Pak přešli ti kandidáti a měšťanstvo vlastně přešlo do staroměstské radnice, tam se odbývala tedy ta volba. Takže prvním starostou byl zvolen a mnoha hlasy Bernard Augustin Záhořanský z Borlíka, což byl vlastně soudce apelačního soudu a vrchního zemského trestního soudu. Tady jsou zaznamenány platy všech, kteří měli s magistrátem co dočinění. To znamená, s burgmistrem počínaje a posledním úředníkem, expedientem konče. Důležité je, že na platy měl magistrát 55 500 zlatých ročně a s těmi musel vystačit. A pokud nevystačil, pokud tedy platil více své úředníky, tak to pak musel doložit z obecní pokladny. Burgmeister nebo tedy burgmistr měl plat 2 500 ročně, zlatých ročně, jeho náměstci měli 1 300 a potom jsou tady tedy ti nižší úředníci. Praha žila vyspělým kulturním životem, který ovšem byl převážně německý a musíme říci a francouzský, protože módní byla francouzština, ne němčina. Němčina byla úřední a správní jazyk, ale ti šlechtici, aristokraté, jak tedy urozeností, tak duchem, ti pěstovali francouzštinu a inspirovali se francouzským osvícenstvím a to se pěstovalo v Praze právě v těch šlechtických palácích, kde existovaly významné salony. Salon byl forma kulturního vyžití té vyšší společnosti. No a samozřejmě součástí kulturního života byla také, bylo divadlo. Divadlo byla velká móda 18. století. Začalo to vlastně hlavně operou, ale pak se těžiště postupně přinášelo i do té činohry. A i když se divadlo hrálo italsky a německy, tak se samozřejmě objevila zákonitě i česká představení a vlastně divadlo se považuje za jeden z hlavních prostředků šíření té kultury mezi ty širší vrstvy obyvatelstva. No také to divadlo prodělalo jaksi závažné proměny vnitřní, že zatímco ještě v počátcích době, kdy bylo založeno třeba divadlo v Kotcích na konci 30. let, tak to mělo spíš jaksi takový charakter zábavný, že ty, jaksi takové ty komedie plné hrubozrných žertů a podobně, tak v této době si klade vysoké cíle umělecké a i řekněme etické, takže v duchu těch osvícenských teorií Diderotovi, Lessingovi a podobně to divadlo vnitřně se hluboce proměňuje. Praha se pod vlivem osvícenských reform proměňuje vlastně i v jiných oblastech, než je třeba ta kulturní nebo intelektuální. Mám teď na mysli oblast sociální, vznik nových nemocnic, chudobince, starobince, podobné instituce, které míří v podstatě na ty znevýhodněné vrstvy obyvatelstva. Co o tomhle vlastně můžeme říct? Je to nějaký masový trend nebo postupný trend spíše v téhleté josefinské době? No zcela zásadní je tady vlastně vznik všeobecné nemocnice v roce 1790, ale vlastně postupná proměna i těch předcházejících především sociálních charitativních zařízení, které byly pro chudé, staré, přestárlé, nemohoucí, tak skutečně v ta zdravotnická zařízení. No vedle té všeobecné nemocnice, nově zřízené, pak musíme především asi jmenovat nemocnice Milosrdných bratří, dneska nemocnici na Františku, kde vlastně ta do jisté míry předjímá ten vývoj, protože původně špitál opět zase pro ty přestárlé, nemohoucí, nebo kde se i léčili v době válečných, útrap, válečných událostí, nejen obyvatelstvo místní, ale
nacházeli tam ušetření i vojáci těch nepřátelských armád, tak tady potom dochází k velmi úzkému i sepětí s univerzitou, kde se dělají praktické přednášky, vlastně i praktická výuka, nejen přednášky, ale i skutečně praktická výuka, do jisté míry můžeme říct dnešní terminologii u lůžka nemocného. Podstatné potom je, že se ta péče zdravotní rozšiřuje dále nejen i na ženské obyvatelstvo, protože když si vezmeme Nemocnici milosrdných bratří, tak samozřejmě je to výhradně pro obyvatelstvo mužské. A dále pak tím, že je založena vlastně i potom ta všeobecná nemocnice, tak se rozrůstá ta péče zdravotní na obyvatelstvo veškeré. Děti, muže, ženy, nikoho nevíme je. Mm-hmm. Snad žádnému městu, které v téhleté době vykračuje směrem k tomu, aby se stalo moderním velkoměstem, se nevyhnula industrializace. Jak na tom z tohohle hlediska byla Praha? No tak Praha byla zasažena industrializací takovým odvětvím, které pro ní bylo v počátcích industrializace typické, byl bavlnářský průmysl, že, to znamená kartonky, kalcovny a potom potiskování těch tkanin. A to se rozvíjí jednak přímo ve městě, že dneska už stopy toho, jak si hledáme, dost obtížně, ale třeba takové divadlo na zábradlí jednu dobu sloužilo jako taková manufaktura. Že? A postupně tam potom začínají pronikat i stroje, ale to až jaksi v průběhu první poloviny 19. století, v této době je to stále teda jaksi výroba ruční a postupně potom se vytvářejí ta dvě dělnická předměstí Smíchov a Karlín, ale zase vlastně ten jejich velký rozvoj je až v 19. století. Usedlost Grébovka je neorenesanční vila, která byla postavená v 19. století a jejím zakladatelem byl pan Moritz Grébe, což byl podnikatel státní rakouské dráhy, který za účelem výstavby této vily koupil dvě starší vinohradské usedlosti, které byly, jako to v Praze bývá, viniční a jmenovaly se Dolní a Horní Landhauska. Celá stavba byla provedena na skládkovém materiálu, který byl vykopán z vinohradského železničního tunelu. A pan Grébe zde nechal kromě této vily zbudovat také překrásný park, vinice, letohrádky, altánky, umělou jeskyni, vodotrysky a vinici. A od roku 1909 bývalo zvykem, že první hrozny z této vinice spolu s přípitkem dostával pražský primátor. Vinici se v té době proto také říkalo primátorská. A tento zvyk přetrvával dokonce ještě za primátora Vacka. Ještě na konci 18. století v okolí Prahy bylo evidováno skoro 700 hektarů vinic, zatímco v současné době je to už jenom 11 hektarů. Kdy se objevují první bulváry v Praze? No tak v Praze bych o bulvárech nehovořil velmi dlouho, protože ani nerovné a hrbolaté nynější Václavské náměstí, v tehdy Koňský trh, ani největší pražské náměstí, Dobyčí trh s bulvárem neměli nic společného, stejně jako ty široké ulice města. Ale začalo i v Praze vznikat něco podobného, začaly tady vznikat ulice, řekl bych, promenádního typu a ty vznikly na místě, kde zanikalo středověké opevnění, byly zasypány příkopy a vlastně existovaly dva takové úseky tohoto typu. První starší jsou dnešní příkopy a v josefinské době, právě tuším, že v roce 1781, byl z úředního nařízení zasypán příkop mezi Starým a Novým městem od dnešního Můstku k Vltavě a vznikly takzvané nové aleje, což je dnešní Národní třída. A to bylo vlastně takové, to byla komunikace typu
bulváru, kde se pohybovaly kočáry, ale kdy bylo také stromořadí a dalo se tam procházet, dalo se tam pěstovat to, co se v té době a ještě dlouho potom nazývalo korzem, čili místem společenského setkávání. Se vlastně bavíme o tom přerodu Prahy z raněnovověkého města sevřeného v hradbách v město moderního střihu a několikrát tady vlastně padla zmínka o určitém provincionalismu Prahy v té josefínské době a vůbec v téhleté celé epoše. Myslíte si, že se z toho provincionalismu Praha vymanila, že dneska je Praha moderním evropským velkoměstem, anebo pořád je tím provincionálním centrem? Ano i ne. To znamená, asi těžko ji budeme srovnávat s Paříží nebo s městy podobného typu, ale na druhé straně s městy asi její velikosti asi srovnatelná je velmi dobře. Já bych řekl, že Praha se s tou modernizací vypořádávala obtížněji a pomaleji než třeba Vídeň nebo Budapešť, kde se to podařilo, jak bych to řekl, rasantněji, ale k modernímu velkoměstu Praha vykročila prvními krůčky už v té josefínské době, protože byla modernizována ta městská infrastruktura, to znamená, byly vytvořeny i ty sociální instituce, typu nemocnic, chudobinců, porodnic dokonce. Byla vytvořena i struktura, řekl bych, orientační, byly očíslovány domy, pojmenovány ulice, zavedeno sčítání obyvatel, zavedeny různé evidence. Začala se vytvářet moderní kanalizace, začala se zavádět hromadná doprava, to znamená fiakry byly zavedeny v Praze, což už jsou kroky k modernosti, ale rozhodující podle mě byla až druhá polovina 19. století, kdy Praha vlastně se stala velkoměstem, sice moderním, ale toho menšího typu, řekl bych. No a skutečný potom skok mezi velkoměsta evropská přední Praha udělala vlastně až ve 20. století za první republiky vytvořením Velké Prahy, čili dalším spojením, dalším zvětšením města. Vážení diváci, v této chvíli se loučím s vámi i s mými dnešními hosty. Děkuji jim za jejich názory a těším se na viděnou u některého z dalších vydání Historie CS.